Ahoj, vítejte u Jane. Dneska budeme pokračovat ve hře The Wild at Heart na Nintendo Switch. Enjoy! No, dobře. Tak já to teda asi risknu. Ale spritelingu mám plný počet. Takže spritelingy naházíme sem. Teďka se tady skvízneme nahoru. Zkusím si je tady přitáhnout. Ují. Nedíváš se? Nevidíš mě? Čekaj, ono se tady nedá si skočit dolů? Dobře. To jsem si teda fakt pomohla. Tak, zase všechny dolů. Tak. Tebe zpátky. A jdeme. Tak jo, hoši, jdeme. O! Oh, dobrý den. Jdeš tam, ty jsi menší. Ošanili jsme Vardena. A Varden nám otevřel. Jsme zase nahoře. Tak to byla krátká zacházka. Jasně, a teďka máme tuhle tu modrou věc. Takže bych technicky mohla mít možnost se zbavit tohohle ptákovince a tudíž bych sem mohla naházet malé otroky.
A máme lávku? Zase nám někde jeden visí. A nebo nám jeden někde umřel, což je druhá varianta. Fujky. Kam jsem to až odfoukla. Ano, opravdu to chci zvednout a místo toho si sem vyhazuju nový nohsledy. Tak, pojďte. Asi jsem se měla spíš vracet do kempu a místo toho tady objevuju nové a vzdálenější oblasti, ale nevadí. Zase by bylo fajn tam najít nějaký ten teleport, abych se sem pak mohla rovnou naportovat. Sunken Grotto. Pořád ještě mi zbývá vyřešit něco tady a na tohle budu potřebovat víc. Víc nohsledíků. Já jsem ale o něj fakt asi by mi zůstal tady zaseklej. Vracet se mi tam nechce. Bude to muset nějak zvládnout, no. Nope. Je tady. Skvěle, když teď je pořád ještě ráno. Takže teď můžeme ještě tady chvilku obíhat. Třicet klintů. Na pozbírání všech, kteří jsou v oblasti, to mi teď asi úplně nepomůže. Protože já jsem ho zjevně ztratila v jiné oblasti. Pojď, brácho, sem, ať se mi neutopíš. Si tam budeš sedět v lázni. A makat bude kdo? No, konečně. Tak, a máme tady z toho kemp. A to se hodí. Ano, správně. Já tady nastešuju ještě další věci.
Vy to uklidíte tady. No a jdeme to zkusit tady porvat se s těmito sympatickými. Nevím, jestli je nazvat pány. Tak jo. To máme tuto horní oblast a teď si teda asi budu muset zkusit skvíznout. Kam nás to zavede? Jo, on něco nese. Bojujte za svou paní! Taky to tady můžete uklidit. Tak jako náhradních dílů máme dostatek, ale... Wow. Ještě malý do školky. Hezky. Dobře. Teď tady máme dřevo. Těžko říct, jestli z něj budou tady dělat tuhletu lávečku nebo co. Tady nám něco zmizelo, což je fajn. Hop down. A vy třeba víte, kam s tím? Tak oni asi vědí, kam s tím. Což je fajn. Takže hurá za něma. Tak, půlka mostu hotová. Teďka potřebuji zjistit, kde mě to vyplivne. Ne, sakra. Mi pořád ještě nějaký nákup zůstal. Tak, kdybyste byli ještě nějaký dřevo na stavbu lávky, kam byste se schovali? Tímhle tím je technicky můžu vyhodit zase nahoru. Díváme se do mapy.
Já mám kluka nahoře. Ale tak jako je to tu pěkný, to jo. Akorát teď stejně nevím, jak mám holku dostat zpátky ke klukovi. Chci říct Kirby Quakeovi. Můžem něco vycraftit? Ne, protože na to nemám recipe. Ano, mě tak napadlo potom technicky, kdybych... Že už se blíží večer. Kdybych se portla, jestli se portnou všichni. Ten asi neví, co s tím má dělat. Ne, počkej. Kolik? 10. Tak makejte zpátky. Ocem. Takže jich tam musím dostat 10 rychle za sebou. Je noc, takže ty se drž u světla. A já se jdu podívat, co tady tenhle ten trouba. Jasně, takže teďka jde o to je nějak rozumně odposouvat. Ty jo, ale... Takže... Ano. Tady má někdo asi trošku problém. Ach jo. Takže jsme právě zjistili, co se stane, když nastane noc a my nejsme u ohníčku. Ale bohužel... Je to trošičku zvláštní, že vlastně jsem za jeden den je nestihla dostat zpátky k sobě. Oba jsou zdraví, máme další ráno. Nabereme spritelingy. Zjevně jsme o některé přišli, takže si teda dva spritelingy můžu ještě vyrobit. Tak, 20 je kompletní a teďka co? Tady jsme měli zavřeno, to je v pořádku. Nepřátelé jsou pryč, ale... Část cesta je otevřená a některý... Tady z těch věcí jsou zpátky. Což je fajn, protože si takhle můžu doplňovat, co mi chybí. Co jsem využila. Materiály. Tak si to oběhneme, proč ne? Ano, Jane má ráda hry s malými příšerkami, ehem. Mě tato hra zaujala
Tím, že vlastně je něco jako Pikmini a měla jsem období, kdy jsem tady Pikmini jela poměrně vydatně. Zrovna byla ve slevě. Má celkem jako zajímavý grafický zpracování. Počkat, bude já vlastně teďka potřebovat číšeráky tady? A nebo mi stačí, že je mám nahoře? Abych to zase zbytečně tady nepřekrucovala. Protože tohle mi otevře další branku, takže já teďka fakt potřebuju Kirby jenom dostat nahoru. Takže začneme tímhle. Tady se mi Kirby skvízne sem. No jasně, ale tak jak když už jí mám tady, tak co dál? Muhehe. Protože tímhle se otevře tohle, takže to si nepomůžu. Technicky, kdybych si teďka zkusila hodit toho čudlu sem, tak jich tam musí být 5. Aha! Jasně, takže ona tam vůbec nepotřebovala být, naopak já ji potřebuji teďka dostat zpátky. A teď už mi může přejít normálně přes lávku. A mám oba nahoře u sebe. Jo, počkej, to bylo hodně stupidní, co jsem právě udělala. Že já se potřebuji dostat sem. A teprve teďka si je stáhnout zpátky. Takže. Kolik vás tady? Split up. XX. Aha! Takhle oni to mají vymyšlený. A ještě mi řekni, vás je tam 6? Protože nějak mi neseděly počty, takže asi jsem si jich tam fakt nechala 6. 3, 4, 5. A jdeme. Jo, počkat, tak to už se otevřelo jakože na furt. Akorát je tu pan žaba. Jo, můžu já nějak získat tam tu partičku zpátky?
Dobře. Že jsme provedli něco jako pikminocidu, akorát, že to všichni přežili. Což je zajímavý zvrat událostí v mém případě. A nahoře máme dalšího pana žabu. Jo, a tady jsem se stejně chtěla ještě podívat, co nám píšou na ceduli. Read. Long stretch ahead, be prepared, toothpicks. Takže stešujeme lahve. Všechno, co u sebe nutně nepotřebuju, tak u sebe nutně nepotřebuju. Dáme rychlo save. A vzhůru zpátky. Zatím pořád ještě máme den. A to jsem stejně nedohodím. Ještě jednou lépe a radostněji. Akorát, že to stejně nefungovalo. Tak jo. Tak to zkusíme teďka vyřešit tady protažením někam. Jo, tady se dá jumpnout dolů. Ale tady ne. Aha. To máme tady. Jo jo, dobře, chápu, sem teďka nejdu, protože u sebe nemám jedinýho svýho otroka. Tak, to byl jenom takový rychlý průzkum tady okolí. Vás si stejně na hru přitáhnout nemůžu. Takže to bude chvilku trvat, než objevím, co tím chtěl básník říct. Aha, špatný patro. Tady máme někoho v krabici. Ale jak se tam dostat? Já konec konců potřebuji ještě tyhle ty dostat nějak zpátky. To už teďka vlastně normálně dojdu. Takže jsme zase zpátky na 20. A to je dobré. Takže když už jdu kolem ohýnku, uděláme jeden rychlosave. Zase si tady... Co jsem to našla? Fever Shard. Attack Boosting Effect.
Dokud nenajdu nějaký recepty, tak je mi to stejně asi k ničemu. No, tady je očividně nějaká hádanka, kterou jsem úplně nepochopila, vzhledem k tomu, že i když ji sem naházím, tak se mi tu nic neotevře. A vzhledem k tomu, že se i blíží konec dne, tak já toho teďka využiju. A vrátím se zpátky do vesnice, tady tímhletím krásným teleportem. Varpujem! A zkusím si ve vesnici ještě i zvětšit svůj inventář na hatchlingy, nebo jak se jim tady říká. Co je tohle za místo? Dost cool, co? No, to jo. Takže zvětšujem prostor pro malé kámoše opět. Ale na další zvětšení mě to zatím nepustí. Kočičí dáma. Jsem vyrobila jídlo, které zaručuje silnější kopnutí. OK. Takže tímto tady máme recept na kick-in meal. Takže tam ani ten med být nemusel. Dobře, takže když tam dáme loose parts a plechovku, makeshift flare, ramshackle contraption, zajímavá věc. Takže co se dá vyrobit tadyhle z této věci? Smelly tonic. Dobře, takže když se s tím někam flákne, tak to přiláká příšery, což přesně chceme. Recycled junk. Pořád je to junk. Ale aspoň zabírá méně místa. Jo, jasně, to je soda po expiraci. Ale když k tomu přidáme loose parts, jo, tak z toho vyrobíme právě tu makeshift flare. Už tomu rozumím. Takže z junku uděláme junk. OK, takže teďka teda odložím jabka do inventáře, když to mám jedno větší jídlo. Asi i ten smelly tonic, protože to si myslím, že stejně teďka aktuálně používat nebudu.
Jak skřípou. Safe and rest. Ano, jdeme spát až do rána.